rámci akcí jubilejního roku 2012, kdy slavíme sté výročí korunovace sochy Panny Marie Svatohostýnské, se výbor Matice rozhodl připravit sérii kulturních akcí, které by jednak zdůraznily význam místa svatý Hostýn v rámci celé České republiky a jednak nabídli prostor tvůrcům, uměleckým osobnostem k tomu, aby mohli zde prezentovat svou tvorbu. Takže jednou z těch významných akcí je právě výstava s názvem O cestách ke světlu malíře Zdeňka Hajného, který vystavuje zde v prostorách Jurkovičova muzea. Já tam nevidím nějaké porivy, mysli nebo emocí, když maluju. Já si myslím, že vůbec mi o to nejde, abych se rozběhl z dálky a teď se vrhnul na dílo a vnořil tam nějakou skvrnu štětcem, že, nebo vrhl tam kámen, že, nebo nějakým jiným způsobem ovlivnil ten stav toho, té přípravy. Že. Já si myslím, že to je mnohem prostší, že člověk jaksi přenáší intuitivně to, co tuší v té představě, velmi orientační, a někdy do toho díla i zanáší nebo připojivňuje, integruje kameny, drahé kameny, které potom tomu dávají zase určitý jiný rozměr.